Ahoj, vítejte u dalšího dílu Trénuj s reprem. Moje jméno je Honza Zatloukal a dneska vám ukážu pár základních dovedností, které by měl umět každý krosař. Tak pojďme na to. Jako první tady máme výběhy. U výběhu nejdůležitější dát si rychle kolo na rameno a utíkat nahoru. Kolo si dáváme na rameno mnoha způsoby. Pro mě je nejpoužívanější tenhle, že si chytnu kolo za vrchní rámovou trubku, dám si ho na rameno, podstrčím si levou ruku pod rámem a chytím si řidítka. Většina z vás si asi kolo chytá z druhé strany, z pravé, ale já jsem takhle naučený a vyhovuje mi to a na některých tratích je to dokonce výhodou. Jako další tady máme jízdu v písku nebo v bahně. Pro tohle je nejdůležitější mít těžiště vzadu a jenom si s kolem hrát, ale těžko se to popisuje, takže bude nejlepší, když to každý sám vyzkouší. Bohužel vám to teď nemůžu ukázat, protože nám to podmínky neumožňují, ale myslím, že to všichni zvládnete. Poslední věci jsou starty. U startu je nejdůležitější mít správně nastavený převod a pedál, a jen čekat, až se rozsvítí zelená barva na semaforu nebo uslyšíme výstřel. 3, 2, 1, start! Tak, to je z mojej ukázky všechno. Ještě pro vás máme otázku. Pokud sledujete cyklokoros, tak určitě budete vědět, kdo je aktuálním juniorským mistrem světa. Odpovědi nám prosím pište dolů do komentářů. Tak mě ještě čeká silniční trénink. Tak buďte všichni zdraví, trénujte a snad se brzy uvidíme na závodech. Ahoj!